Tak ahoj, ahoj, ahoj všichni, já jsem Septim. Ahoj, já jsem Snopera, zrovna do jinam buchtu. Jo, a jsme tady u SCček po jak dlouho? Tak 3 týdny, ne? No, to si běžu. Zapneme písničky. Je nová sezóna, minulou sezónu jsem hrál. Ty už jsi v Diamantu? No, však já jsem hrál, ale 4 hry nebo kolik, možná víc. 3, běž do hajzlu. Kecáš tady. Vyhrál jsi jenom 1 ze 3, jsi pěkný sráč. Pozveme tě do týmu. Jo. Taky bych měl sakra dát aspoň 1 hru. Ty vole, nevím, mám jít. Ne, rozehraju se s tebou a pak dám, když tak 1v1 rychle. Mám tady ty vole zase 7 invitů na Diablu s tůlním písničky trošku. Jakou máme hlasitost? No, dáme ju tak na 7. A za 7 pozvánek z Diabla, ty vole, na prach. To tam furt frčí. Ale já nevím, já jsem to zkoušel nastavit jako. Teď mě to hodilo z ničeho nic do Windowsu, nevadí. Jsem tady zkoušel v tom social prostě nastavit. Mám tady only allow prostě friends, send me invites, only allow friends to send me messages, set status to buzzy when playing, to jasně, enable players near you list, what the face this, nevím. No, hrajem proti Spectre a Plasma Shield, Random Protoss Zerg. Dneska profilovka. Level 3, no. Jo, bude možná nový ACC. Takže dostaneme na prdele jak malí čuráci skurvení. Protože Spectre, už jenom ten nick Spectre, ten musel být obsazený mezi prvníma. To je takovej normální typický nick, jako je Jason nebo Neo, nebo takový ty hlavní nicky, který se zaberou prvních 10 sekund, co ta hra vyjde. Nebo prcinka taky hodně. Nebo prcinka je oblíbený. A to už samozřejmě nebylo, já jsem to zkoušel, ty vole, mám jsem si napsal. No já mám jednu vlastně, jsem zapomněl, ty jsi mi to připomněl. Já mám na SCčka, já mám na Battle.netu pořád tu možnost změnit si nick. Proč bys to dělal? Jo, kvůli tý prcince. No, co jsi říkal? Že jsi to zkoušel, ale bylo to zabrané. Prcinku? Ne, já jsem neskoušel. Přece jenom snoper je snoper. Ale vypadá to vždycky pěkně, když se tady na to jdeš tak po 14 dnech. Jo. No hlavně, jak slyšíte, jsme zdraví pořád. Od vlogu se ještě nic nezměnilo. Možná to, že já jsem byl před chvílou posilovat a posiloval jsem nohy. Takže jsem rád, že sedím. Tak kde je ten druhý? Dáme si čajíček? To bude nové akont asi. Nám to hodilo. To je dubané asi, co? Jo. Jeden gaz. Takže push?
jak spáno. Kde vás zajalo to takto? Možná bude Forga. Musíme včas najít a zničit krtka. Mariňák, vidíš, že ho zabiju. Pilony nikde nejsou? Spojďme ještě tady. Ne, nejsou, nejsou. Mám milion mariňáků. Můžeš ty bane? Můžu. Blink nebo DT? Blink to je. Blink? Patnáct kilů, dobrý, ne? Chyba ne, budu potřeba, jo? Má upgrade tady. Bojou se.
To je, přece nám to nevypadne takhle. Ale ty bane fakt šetří na ty. Na ty mariny, jo? Dívej. Vidíš? Jo. Gažo, jsi tady? No, natáčíme. A kurva, se omlouvám. Ty to pak, vole, vystříhni. No, nemůžu to vystříhnout, ticho buď. Vidíš ty bane? Teda? Mariňáky vidím. Ty neřeš ty mariňáky, běž potom. Nevystimuje úplně. Máš tam bacha. Stáhni si pracovníky. Ty vole, já jsem ten, já nemám ještě layer, já jsem ho nenaklikl, ty vole. Den. Tmí tanky si dělají co chcou, oni nejdou. Potom počem mají. Běž pryč, běž pryč. Tak už tam nechoď. Můj kolosu zmizel, kde? Aha. Vyrobil zo? Jo. Jdu na druhé straně zase, pojď, pojď. Vracuju se zas. Jdeme zautočit, ne? Jo, asi jo. Thank you.
Ty kolosu se tam. Nakonec se to celkem protáhlo. No fu. Já taky totiž spinuškám. Platinum. Halo. Teda halo. Místo kongrác nebo něco, tak ze mě vypadne halo. To ne, zahrajem si na kytaru. Naše úvodní znělku, co zatím umíme. Já dám pauzu na písničky a jelikož jsme v platině, tak si to chce zahrát. Přesně tady toto. Přesně tady to. Je přestávka, jdu si povídat. Tak zahráli jsme, tady hezky takhle naši znělku, protože jinou zatím neumíme, že jsme se dostali do platiny. Ještě si zatleskáme. Já si tleskám sám. Haló. Haló. To bude, dáme, stihneme ještě jednu. Jak dlouho to trvá? 16 minut, co myslíš? 16 minut je dost. 16 minut je dost? Stačí. Stačí to. Tak, dobrý, no. No, tak jsme si dali jednu hru v sezóně číslo 1 roku 2014 a díky, že jsem tak díky, že se na nás koukáte, díky za lajky, za odběr, na ten nezapomeňte kliknout, nějaký hezký komentář pod video na Facebook, na Google, anebo jenom tak nám napište, my budeme rádi. A mějte se krásně, tak ahoj. A fite sen. Pozdrav, když nás vyrušil tak. Apologies, ale učím se.